sta più. Aske, za 25 korun, ty píčo. Čum ten dým, čum ten dým? Ty seš tady. Ono to není rovně, jo. Ty vole, to jsou vybrány. Ty píč. Vole. Hezky, za 25 korun, ty píčo. Čím ten dým, čím ten dým? To ano. Ale dělá to pěkný rány, ty vole. Tak to nekoupit ještě jednu, já to zaplatím.